téhle krabici se nachází můj novej nejdražší Lego set, co v téhleté místnosti mám. Už jenom z toho můžete odhadnout, co je uvnitř. Je to jeden z největších Lego setů na světě. A ano, ten set začíná na T. Myslím, že není třeba vůbec nic zdržovat. A je na čase se to rozbalit, protože to je další set, který jsem si myslel, že asi mít nebudu. Ovšem, voilà, je tady. Je krásně zabalený přímo z Lego továrny, přijel a je úplně vyvoněný. Pojďme na to, jdem to rozbalit, nemůžeme na ní čekat. Tak jo, pojďme na to, je to neskutečný. Ten moment přišel, ten moment je tady a já se neskutečně těším. Fakt jako tohle bude mazec, nemám slov. Tak to hezky přestříhneme, pěkně pomalu, opatrně, ať se ho nepoškodíme, to by byla velká škoda, to by byl velmi smutný. Tak dal se vám pohled takhle úplně ze zhora, abyste to viděli a on se odhalí hned v prvním momentu ten set, takže pojďme na to. O můj bože. Dobře, neodhalil se úplně hned, ale už podle té barvy můžete poznat, můžete vědět a podívejte se, ta nádhera prostě, jak už ta krabice vypadá, tady tenhle ten design, tahle ta jakási Lego tapeta, nebo jak to nazvat, vypadá naprosto krásně, ještě ta zlatá barva, ježišmarja, tady už můžete vidět malinký hint, 9090 dílků, spousta z vás už určitě ví a já to jdu vyndat konečně, což teda asi taky bude docela oříšek, protože ono to není zrovna úplně lehký, má to snad okolo 10 kilo nebo snad přes 10 kilo. Tyjo, to nevím, jestli to vyndám upřímně úplně, když to teď vidím, já to asi jenom převrátím tu krabici. Tyjo, to je tak velký, že já to fakt budu muset normálně převrátit a prostě to vysunout ven. Takhle, tak jste ready? Jdeme na to. Kámo, pojď! A je to tady. Přátelé, je to Lego Titanic. Wow, nemám slov. Já nevím, co mám říct. To je nádhera, ty. To je naprostá nádhera. OK, hele, pojďme si o tomhle setu říct nějaký informace, protože je to neskutečný set. Za prvý, tenhle ten set je na třetím místě, co se týče počtu dílků. Je to třetí největší oficiální Lego set, sériově vyráběný. Na prvním místě se nachází mapa světa, která je z takových těch dotů, což ty jo, já nevím, jestli bych to počítal, ale prostě oficiálně, co se týče počtu dílků, tak to tam opravdu tak je. Na druhém místě se nachází Eiffelova věž, kterou máme tady za kamerou vystavenou, no a tohle je třetí největší set na světě. Zároveň další zajímavý fakt, tenhle ten set je nejdelším Lego setem na světě. Má prvenství, je to nejdelší Lego set. Tenhle Titanic má na dílku neuvěřitelných 135 cm. To je prostě víc než metr, je to šíleně dlouhý, jak říkám, je to nejdelší oficiální Lego set, co kdy vyšel. Označení 10294 18+, jak jsme zvyklí, set pro dospělý, černá krabice, ten design furt stejně krásný a 9090 Lego dílků. Bude to fakt na dlouho, je to rozdělené do takových tří jakoby velkých krabic. Podíváme se na to, ještě to spolu otevřeme a mrkneme se dovnitř. No a oficiální cena na lego.com, což je jediný vlastně místo, pokud dobře vím, kde ho můžete koupit, protože je to exkluzivní. Tak tenhle Titanic stojí 16 999 korun. Bez koruny 17 000 korun. To je masakrán částka, ale dostanete za to Lego Titanic. Pojďme se podívat na tu krabici, jak vypadá z ostatních stran, protože to za to fakt stojí. Za prvé, ta samotná krabice je úplně šíleně gigantická, jo? To i tady můžete vidět, když se podíváte vedle mýho Lego města, to je opravdu, už není malý, si dovolím říct, a ta krabice je obrovská zkrátka. Je fakt obrovská. Vepředu máme takovouhle krásnou kresbu Titanicu. Tady ještě můžete vidět jednu ty rozměry, 135 cm na dílku nebo 53 inčů, na výšku má 44 cm. Ze zhora vypadá takhle, můžete vidět, že je k němu i taková krásná plaketka Titanic. A to se podíváme potom ještě tady ze zádu. Z boku můžete vidět krásnou kresbu Titanicu, vlastně jeho zádi, která vypadá taky naprosto skvěle a je tady britská vlajka, pokud se nemýlím, akorát nevím, proč není na tom, proč není přes celý teda, ale to mi všechno vysvětlete v komentářích. OK, tak teď musím pomalu, teď jsem si tady drknul do celého Lego města. Ježiši Kriste, to ne. No a tady už můžete vidět zadní stranu Titanicu, která se mně osobně líbí asi nejvíc, protože máme tady zase krásně namalovaný Titanic, tentokrát
rád, ale z druhého pohledu, ze zadní strany, můžete tady víc detailněji vidět tu plaketku, která tam je Titanic. Ta je velmi jednoduchá, ale plní svůj účel a za mě vypadá naprosto super, není potřeba, aby byla nějak složitá. Co ještě skvělý na tomhle modelu je, že Titanic je na takovýchhle jakoby podstavcích, které možná imitují dřevo, nevím, proto jsou hnědý, asi bych to odhadnul tak, a vypadá to moc pěkně zase. No a pak tady máme nějaký ukázky vlastně zevnitř, protože ten Titanic je zevnitř velmi propracovaný a je to sice jakoby mini škála, jo, není to na minifigurky samozřejmě, to by bylo úplně nesmyslně gigantický, kdyby se tam měly vejít minifigurky, no ale máme tady, podívejte se, motory, které poháněly Titanic, máme tady příď, kotvu, nádhernou vlajku, stěžně různý a tak dále. A potom tady můžete vidět i kajuty vlastně, máme tady nějakou restauraci a tak dále. Ty komíny, že jo, ikonický čtyři. A potom tady fotku, jak to vypadá někde v interiéru. Mimochodem, ten set váží 12,6 kg, skoro 13 kg. To je šílenost úplná. To je asi nejtěžší set, co máme. Já teď nevím, kolik váží Eiffelovka, s vámi se podívám, vydržte. Jo, tak Eiffelovka váží jenom 11,3 kg, takže opravdu tohle je rozhodně můj nejtěžší set, nejdelší set a teda vlastně druhý největší set, co mám, protože co se týče dílku, tak Eiffelovka tam má 10 000 a jeden dílek, že jo? Titanic má 9090, ale prostě je to masakr a vlastně, kdyby jsem chtěl ten největší set na světě, jak bych si musel koupit tu mapu, která ale už se myslím neprodává teď oficiálně a hlavně mě se vůbec nelíbí. Ten první set na světě, jako co se týče dílku ta mapa, teď tady můžete vidět na obrazovce, tak za mě není vůbec hezká, není vůbec povedená, hlavně co se týče těch barev. Nevím, napište mi váš názor schválně do komentářů, co si myslíte o této mapě, ale mě se vůbec nelíbí. Jinak ještě přemýšlím, až tenhle ten set postavíme, kam ho dáme, protože do města samozřejmě, že nepůjde, tady na to není místo, ty poličky jsou vlastně moc malý na to, jelikož to má na dílku 135 cm a zkrátka jediné, co mi napadá, by mohlo být tady, ale obávám se, jestli to sem vejít nebude, že i když bychom zabrali tady to celé, tak to nebude stačit, takže já si myslím, že nevím, provizorně někam to zatím dáme, anebo si to dám vlastně vedle tam k sobě nad televizi a to bude asi řešení, protože jinak já fakt nevím, to je strašně velký. No a co se týče streamu tohohle setu, tak budeme muset udělat nějaký kompromis, protože je to fakt moc velký a zabralo by nám to prostě na streamech, víte, že na streamech se staví mnohem pomaleji, než bych to stavil mimo stream, takže já si myslím, že uděláme třeba pár streamů, určitě to nebudu streamovat celý, protože to by bylo prostě na, já nevím, 30 streamů, nebo zabralo by nám to strašně moc. Takže s tím já, když se snažím, že ho číst chat, vaše dotazy a všechno, tak to prostě nejde. A třeba uděláme první stream, nějaký začátek, pak bychom mohli dát nějaký třeba střed, třeba dát, nevím, 3 streamy, řekněme, začátek, nějaký prostředek a potom třeba konec. A mezi tím bych to stavil sám, protože, jak říkám, to by bylo nesmyslně dlouhý ty streamy a myslím, že ani vás by to potom už nebavilo, takže musíme udělat nějaký kompromis zkrátka. Takže to je tak nějak, co jsem vám chtěl říct k tomu Titaniku a mám z toho neuvěřitelnou radost, protože je to přece jenom fakt jako ultimátní kousek, který v naší sbírce jako nesměl chybět. Mimochodem, můžete se těšit, že už brzy přibude do naší sbírky LEGO minifigurek další série. Schválně tipněte si dolů v komentářích, která to bude. Jsem zvědavý, jestli se trefíte, těch sérií, co ještě nemáme, je poměrně hodně a můžu vám říct nápovědu, že je to zase takový nějaký jako superhrdinové, něco takovýho, zkuste schválně napsat do komentářů, co si myslíte, jaká série to bude a můžete se těšit, je to 16 nových minifigurek a právě teď už jsou ke mně na cestě, myslím si, že zítra by mi měli přijít, takže v dalších videích budeme rozvalovat. No a mám tady ještě něco, mám tady takový malinký balíček, který, jak můžete vidět, opět od Museum of Bricks a tentokrát je to takový dáreček hezký, je to něco, co jsem dlouho chtěl a není to vyloženě Lego, ale souvisí to s Legem, pojďme si to otevřít. Ok, zase to nastříhneme klasicky, tentokrát tady u naší vánoční vesničky a tohle je taková maličkost, ale skvělá maličkost, která mi udělala radost, no a pojďme na to mrknout. Tohle barvy uvnitř můžete už asi hádat, co by to mohlo být. A ano, je to Mr. Shark.
Podívejte se na něj. Nádherný tady tenhle ten plyšák chlapíka v žraločím obleku, mistra Šárka, že jo. A můžete vidět, že jo, klasicky originální Lego produkt zase je to. A děkuju moc krát Museum of Bricks zase, díky moc, jste skvělý a je úžasný. A pojďme se někam tady vystavit, já jsem ho tady hrozně moc chtěl mít a potřeboval jsem ho. Takhle, já myslím, že tady k těm minifigurkám by to mohlo docela jít a zatím se ho dáme takhle tady. Ještě k týdce dole mistr Šárek, akorát teď koukám, že to zavazí to muka, tak já to takhle posunu trochu. Tak. A myslím si, že takhle ideálně. Pan Šárek na svém místě. Jak říkám, ten tady nemohl chybět. Je to tady tahle ta minifigurka, že jo? Shark Sweet Guy z 15. série Lego Minifigures. A jo, máme tady ještě v provedení takhle plyšáka. Nádherný. No ale teď pojďme si tu krabici otevřít a podívat se dovnitř, protože je to hrozně moc hezky udělan. A vevnitř jsou takový vlastně další krabice. Jsou to tři obrovské krabice, jestli se nemýlím, ze kterých potom to skládáte. A vlastně je na tom super, že třeba když to stavíte ve více lidech, což se tady hodí, protože je to velký set, a myslím si, že mi i paní Šarková bude s tím pomáhat, protože zkrátka to by mi zabralo extrémně hodně času, takže budeme to nějak stavět společně a každý si vezmeme třeba jednu krabici a budeme to stavět vlastně samostatně, každý jednu tu část Titaniku. Takže pojďme to rozbalit. Tak pojď, krasavče. To je strašně velký, mrkejte se na to, já jsem teda malej, jo, ale stejně je to úplně obrovský. Dáme si to tady na zem. Tak, přestříhneme pečetě. Patrně, ať si nezničím tu krabici zbytečně. Šup, druhá. Tady jsou, tady je jich hodně. Šup. Tak, a jdem to otevřít. Šup, no a tady už můžete vidět další krásnou kresbu. Hop. Tak. Jo, a tady právě krásně můžete vidět, jak to mají skvěle udělané, že je to takhle rozdělen do dalších tří samostatných krabic Titanic, které jsou takhle očíslované 1, 2, 3. A když je vyndáte, tak jsou tam jednotlivý díly toho Titanicu. I tady je to takhle krásně právě jednoduše zobrazen. Tady můžete vidět přední část, prostředek a záď. Tak a schválně si to vyndáme. Šup. Podívejte se, jak úžasně je to vymyšlené, prostě takhle rozkouskované na tři krabice. Zase, když ty krabice jsou u sebe, jako třeba když máte nějaký knihy, nějaký třeba trilogie, tak na některých na těch obalech to takhle je potom, že dáte vedle sebe spojen, tak můžete zase vidět krásný model Titaniku. A úžasný, že když se podíváte zepředu, tak tady můžete vidět takhle přijít. A když se podíváte na ty další, tak vidíte jakoby to, co je uvnitř. Podívejte se na to, tam můžete vidět tu strojovnu, ty kabinky, jakoby a tak dále. Takhle zase z boku můžete vidět druhou stranu a potom z téhle strany záď. A tady zase můžete vidět vnitřek. Prostě naprosto skvělý a mi se tady to hrozně líbí. Prostě Lego přemýšlí nad takovýhlema věcma a pro někoho to můžou být detaily, ale za mě je to prostě fajn. Je neskutečný, prostě když také popřemýšlím, kam jsme se dostali, tyjo, za tak krátkou dobu vlastně, když to tak vemete, tak jsme se fakt posunuli neskutečně a máme tady neskutečný sety, podívejte, teď tady máme Titanic, je to prostě bomba, já jsem mám velikou radost, mám z toho fakt radost a chci vám prostě strašně moc poděkovat za vaši podporu, za prostě tobě, ty, který se teď díváš na to video, tak i díky tobě je to možné a děkuju, že mě prostě sledujete, že lajkujete videa, že píšete komentáře, ať už jsou někdy pozitivní, ať už jsou negativní, to k tomu prostě patří. Já děkuju všem vám, každému jednomu z vás a je to prostě skvělý. Díky vám je to možné a já mám se hroznou radost a mám hroznou radost, kam se to posouvá a jak prostě pokračujeme dál. Takže můžete se těšit, že určitě vyjde i recenze na Titanic, to je úplně jednoznačný, to je jasný. Těším se, až bude postavený a někam se ho tady vystavíme nebo hodem tam k sebe vedle. Ještě taky děkuju všem mým členům tady na YouTube, kdo jste členové mého YouTube kanálu, díky, že mě podporujete. A díky taky členům Hero Hero, kdybyste chtěli videa dopředu, tak přidejte se na Hero Hero. Díky moc za podporu, mrkněte se na tohle video, co vidíte na obrazovce tady, zanechte like určitě, odběr, pokud ještě neodebíráte. A zanechte i nějaký komentář. Mějte se fajn a vidíme se next time. Zatím, čus.